Lekce ruského jazyka končí, Kohoutová a Slepičková odjíždějí maturovat jako tatu. To by mělo být i zakázaný. Kulínsky nevinej. Cenzurovat. Olejte vodou. Odkud jste k nám přijeli? Z Moskvy asi, ne? Odkud asi? Tohle duo skutečně vděčilo za svou krátkou světovou popularitu, zejména tomu image těch lesbických školaček a tomu polibku. Zajímavý bylo, že když se díky tomu dostali do Ameriky, dokonce fakt do show Jay Lena, což je jeden z nejsledovanějších pořadů v Americe, dostali lekci amerického pokrytectví, protože Jay se s nimi bavil o tom, jak je to hrozný, že to v Rusku zakazujou a že to jako tam nechtějí vůbec jako ukázat. A holky šly pak zpívat, začaly se líbat. A Amerika viděla dlouhý detail na prstoklad klávesáka a potom 18 vteřin trsátka u kytary. Prostě to tam nedali taky, rozumíte? A my dneska tady nebojácní čeští televizáci rovnou na komoru, přímo do černýho prostě. Jo, to tam. Je to tam. Správně. Je to tak, tak. Jakube? Je, no tak. Jej na mane, jdeme na to. Tak textově to úplně není nejnáročnější píseň, že? To nás nedá gonět, že? To se opakuje bratru 30krát, že? Ale pódiová show, to byla perfektní. Zaparkovali jste tady kamion,
surfovali jste na něm, dokonce tam foukal vítr, to se mi líbilo moc. A pozor, jak ten bůh toho tříděného odpadu, sektor plasty, na vás vyslal ty odpadky. To všechno bylo velmi, velmi estetické stvárnění a mi se moc líbilo. Děkuji vám. Děkujeme. Spasíba. Děkujeme. Děkujeme. Ono se říká, že Vladimír Putin to nepovažuje za klip, ale za televizní komedii, že to je o dvou holkách, který si myslí, že z Ruska se dá utíct na kamion. Tak teď ty, Terezo. Bavili jste mě, holky, moc. Jste úžasný, krásná show. Nemuseli jste mít vůbec obavu z ruštiny, protože myslím, že toho větru bylo tolik, že vám stejně ta slova vzala od úst. A ještě to bylo tak... Nemusí na ně zpívat. Ne, ne, to právě je dobře, že jste zpívali, jenom vlastně ta slova nebylo to nejpodstatnější, protože jsme koukali všichni i já úplně jinam. Děkujeme. Janku? A tenhle ten klip, to je taková jako Thelma a Louis jako po rusky. Jo. A od surprise, nastajaši Gruzavik, to jsem nečekal, že prostě tady se prostě v televizi Nova, že se tady objeví takováhle věc obrovská. Mně tam chybělo z toho klipu jenom jediná věc, jak tam přejedou toho stavebního dělníka v polovině. A já jsem si tak jako trošku jsem doufal, že stavebního dělníka bude hrát tady pan prezident. Ondra! A že konečně dojde na to, že ho někdo převálcuje přímo v přímém přenosu. Holky, bylo to senzační. Děkujem. Děkujeme. Aleši. Podívejte se, nemohli jste potěšit víc prostě chlapce z Karlových Varů, než ruskou dobrou častuškou. Ano? Já si myslím, že tyhle ruský fuchtle potřebují vlastně to, co potřebují, už mají v názvu toho dua. Potřebují tátu, že jo, s Rákoskou. Tátu s Rákoskou, nemyslím ti teď, jak si... No, to je jedno, myslím prostě někoho, kdo by je jako srovnal. To bych mohl udělat já. To já jsem si myslel. Děkujeme. Berenika Kohoutová, Markéta Konvičková, tatu! Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.